splněných je přání. Jaký bude náš kaparek, nikdo mu nevidí do karet, o čem kdo s kým nikdo z nás nemá zdání. My zvědaví jsme jako vy, je takový i šmakový, kdo ví, co by ty bude pro zasmání. Přání se umět mačkají, přečí srdce jen nedají, když budou postupně všechna kmání. Ruka ač mátrá, po matku pátrá, nikoho nechcem napínat. Ruka ač mátrá, po matku pátrá, právě ten všechno začíná. Jsem tady já a mý čtyři přátelé. Dobrý den, milé děti, jsem tady já a mý čtyři přátelé. Dobrý den, milé děti, jsem tady já a moji čtyři přátelé. Dobrý den, milé děti, jsem tady já a moji čtyři přátelé. Co to děláte, není vám něco? To je samý já. To neumíte říct nějak milé a nevtíravě, no co koukáš? Podívejte se, já ti to předvedu, já vám to předvedu. Ano. Co? Počkej. Milé děti. Tak jsem zase tady, nejmilejší přítel váš, starý dobrý Gerendáš. Popojně, starý dobrý Gerendáši. A kam starý dobrý Josefe? Stranou, starý dobrý Gerendáši, stranou. Ano. Já jsem tak nešťastný, to je nějaká spravedlnost, člověk se tady 10 let dře, aby byl dětem milý. A pak přijde nějaký takovej a je milejší, on, no to tak, čo? Tak. Počkej, nepláč, to ví, že je spravedlnost na světě, jo. Nejmilejší jsem přece dětem já. No to ještě strašný. No co tady se děje, to je neuvěřitelný. Já jsem myslel, že přijdu, že mě zavalíte dary, že mě zasypete dorty, že mi dáte medaile. A já to nakonec budu muset říct sám. Děti, já jsem před vámi. Já, váš nejmilejší kamarád, váš Josef. No, Pepo, ty jsi to řekl tak krásně, moc se mi to líbilo, ale děti, neposlouchejte. Protože nejmilejší jsem přece já, vaše kamarádka stará Jituš. Ne. Já jsem tady nejmilejší, jsem já. Moment. Kde je Pavel? Pavle! Jakej Pavel? Pavle! Pavle! Jsem tady. No, my jsme tady o to, abychom se hádali, že? Já už tady mám přáníčko, hejte, přáníčko. Takže první přáníčko je od Aleše Vondráčka z Řevnic, okres Praha Západ. Aleš si přeje vidět něco z divokého západu, jo? Proč mu neřekneš, aby vypadnul? A zastřelí mě. Vedím Johnem, nejsou žádný žerty. Kdo by s ním chtěl taky žertovat, prosím tě? Kvůli němu máme pořád prázdný lokál. Kdo by taky chtěl sedět s takovým neurvalým pitomečkem? No, přijede si platit, blidíčo, ne? Jahodový pohár se šlehačkou. Ale to už je dneska pátý. No tak! Už běžím, to budou jahodky, jako švestičky. Tak modrý, tak veliký, jahodky jako švestičky, tak veliký. Švestičky jsou modrý, ale jahodky jsou červený. No tak je! Dočku jeden. Slyšíš, pátý pohár chce a zase nebude platit. Ty nejsi chlap, ty jsi baba. Ale živá baba jsem. Živá, ale baba. Už to nesu a nejsem. Tác, prosím tě, k službám, bledičone, nesu jahudky jako švestičky. Nakrmit! Přejete si nakrmit? Stačí říct, bledičone, přijel to jahudky. No. Jako první žička, chutná? Ne. Druhá žička, chutná? Dělej. Třetí žička. Čtvrtá žička, no dám jen. Čtvrtá žička, chutná. A pátá, právě teď mám pátá. Šestá. Už je všechno v pořádku, to jsem rád. Proníst!
Varný! No! Slyšíš to, vidíš to? Ty nejsi baba, ty seš bábovka. Piškotová. Piškot je proti tobě křemen. Další. Dobrého dne přeji všem ve spolek. Dobrý den. Je zde volno? Je zde prosím volno? Děkuji. Promiňte, ale to je krajně neslušné. Nemohli byste si dát ty nohy? Děkuji. A to čvaňháro také nebudete kouřit. Konec konců, kam s tím? Konec konců, kazí nám vzduch, že? Člověče, co si to dovoluješ? Víš, kdo já jsem? Já jsem Bledý John! Ano, těší mě Charlie Pažitka. Mimochodem, ten zapalovač už také nebudete potřebovat. Srdce, nekuřák. Co si to dovoluješ, pape? Víš, kdo já jsem? Já jsem Bledý John! Rozumíš, cizinče? Ano, rozumím, velmi dobře rozumím. Já jsem býval bledý a neduživý. Ale od té doby, co jsem vstoupil do turistického kroužku Go Go a už se nevracej, vrátila se mě dobrá barva a opět vypadám skvěle. Dobrý den, cizinče, jistě přicházíte zdaleka. Musím se vám svěřit. Ano. Je to pistolník, neurvalec, s každým jsem jen prál, na každého jenom střílel. Podívejte se, co já kvůli němu nosím v uších. Ano, jaburkovi dělostřelecké tampony. Moje paní je také užívá. Ano. Při střelbě? Při ostré, ano. Chlapče, to je tedy velmi neslušné střílet na lidi, to se nedělá. A nechce platit svoji útratu! Tak! Ale teď už toho mám dost. Já také! Takhle se mluví s dámou. Co? No, co si to dovoluješ ty? Dát facku bledému Johnovi, Udal facku bledému Johnovi! Příteli, neplačte! Já jsem haustu! Usaďte se, no tak, no! Ale žádná ostuda, vždyť vy jste v jádru dobrý člověk! No to jsem! Poslechněte! Mladí muži, mezi námi, že vy, když jste byl malý chlapec, že na vás neměli maminka s tatínkem čas? Neměli. Já to tušil. Zanedbaná rodičovská výchova. Zanedbaná rodičovská výchova, tak. Příteli, vy se vlastně potřebujete jenom pořádně vybouřit. No jo, já bych si tak měl vybouřit. Ale to přece lze také kulturně a radostně. Jo. Řekněte mi, cizinče, ale jak? Tuto otázku jsem čekal. Zpěvem a tancem. Hudbu prosím. Tancuj, máš tady svou, máš tady tu svou hudbu zdravotní. Zpívej, máš přece svůj, máš přece hlas jak já, úžasný. Stebuj, máš přece náš, máš přece náš rytmus světový. New York, Sacramento, Phoenix, Kansas City, Das a Jacksonville. Nádherné pocity, tam všude jsem já byl. Já tež. Detroit, Cincinnati, Springfield, San Francisco, Houston a Las Vegas. Nikde nezní disco. Já zastavil jsem čas. Kdo si zpívá, kdo tancuje, kdo stepuje každý den, ten si na nic nestěžuje, neb je správně prokrven. Nezlobí a nenapadá, má jen dobrou náladu. Nebere se pro nic za nic, necpe nám pěst pod bradu.
máš tady svou tancuj, máš tady svou tancuj, máš tady tu svou hudbu zdravotní. Zpívej, máš chcete svůj zpívej, máš chcete svůj zpívej, máš chcete hlas jak já, úžasný. Stepuj, máš chcete náš stepuj, máš chcete náš stepuj, máš chcete náš rytmus světový. Tancuj, zpívej, tancuj, stepuj, tancuj, zpívej, tancuj, stepuj, máš chcete náš rytmus světový. Sledujte tuto moji ruku, já ji nechám naprosto samostatně pracovat, vůbec ji nebudu ovlivňovat jak se nějak mozkem nebo tak, prostě ji vnořím do pytle a vytáhnu nějaké zajímavé přání. Souhlasíte? Ne, moment, moment. Ne. Milé děti, protože jí jsem si ještě ani neškrt, škrtnu si teď. Dávejte pozor. Já tady mám totiž zápalky. Vidíte? Takhle totiž vypadá umělec, který si škrtl v televizi. Ale vy samozřejmě víte, že zápalky nepatří do rukou dětem, protože by se vám mohlo stát. Pálí. Hele, chladí. Prosím tě, jak může pytel chladit? To je lednička, nebo co? Neoponoval bych, podívej se, jak se tváří. On by nás pokousal. Chladí, pytel. Ano, chladí. Protože já totiž držím v ruce přání Sněhuláka z Krkonoš. Sněhulák by chtěl slyšet nějakou písničku, kde by mrzlo až praštělo. Máš jí mít, Sněhuláčku. Drž si kastrůlek, pojedeme z kopce. Byla s svým druhem za polárním kruhem, jejich sáně táhlo zpřežení. Zpřežení jsou pěti, větších než jedny, táhne sáně hustý. První pes ten dělá haf, druhý pes ten dělá haf, třetí pes ten dělá haf, čtvrtý pes ten dělá haf, pátý pes však dělá ňaf, byla z toho silá paf. Kdo se umí rozeřádit žertovnými rýmy, nebudou ho v zimě trápit křiky nebo rýmy. Haf, ňaf, paf. Tak se dobře bav, hlup, hlup, tak se dobře bav. Potom s tím svým pěrem, za polárním kruhem, v teplém iglu vařili si čaj. Zpřežení psů pěti, větších než liety, čekalo, jestli jim něco daj. První pes ten dělá hav, druhý pes ten dělá hav, třetí pes ten dělá hav. Čtvrtý pes ten dělá hav, pátý pes však dělá ňav, byla z toho celá faf. Toho, kdo se umí rozeřádit žertovnými rýmy, nebudou ho v zimě trávit křipky nebo rýmy. Hav, ňav, faf, tak se dobře bav. Byla se svým druhem za polárním kruhem, kde je zima velmi pod nulou. Pátého psa z pěti, větších než liety, nazvala legračním bambulou. První pes ten dělá haf, druhý pes ten dělá haf, třetí pes ten dělá haf, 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 haf. Čtvrtý pes ten dělá haf, pátý pes však dělá ňav, byla z toho celá paf, paf, paf. Toho, kdo se umí rozehřátit žertovnými rýmy, nebudou ho v zimě trápit křipky nebo rýmy. Haf, ňav, paf, tak se dobře bav. To byl náš Láďa. Přátelé, ale teď už opravdu nechám svoji ruku samostatně pracovat, tak jak jsem už říkal předem. Zalovím pytli a tahám zajímavé přání.
O, princezna Drahomíra z Kouzelného království. Co pak si princezna Drahomíra přeje? Princezna Drahomíra si přeje vysvětlit větu nechoď Vašku z pány na led. Vůbec jí nerozumí. Na led? Na led. Na led. On nerozumí, protože to není celý. To má být nechoď Vašku z pány na led. Na led? Pán upadne a Vaška to bude bolet. Počkej, tak teď už tomu nerozumím ani já, tak... Počkej. Když někdo upadne, proč by mě to mělo bolet? No tak mě to bude bolet ze soucitu. Já jsem citlivá, mě to bude bolet ze soucitu. Třeba tady Pavel půjde. Co? Půjde po chodníku, jo. Natáhne se, jak hubenej, tak dlouhej. Chudák, ale já tě úplně vidím, jak tam ležíš. A začneš brečet, bude tě to bolet. A já taky začnu brečet, protože jako tvoje kamarádka mě to bolí, protože tebe to bolí. Už jsi skončila? No samozřejmě, že ne, já zavolám sanitku. Já ten chodník vlastnoručně vyčistím, zametu, aby to Pavlík měl pěkně všechno čistý a pak mu ustelu pod hlavičkou dlaždičky. Počkej. Proč bych měl padat zrovna já, proč se mu netřískne třeba tady gerendáš? Tomu ustel dlaždičky. To si tam pěkně na něj, víš? No já moje taky ustelu. Proč bych sebou přískal ty? Jdu se ušlíní, klidně, těj radši. Prosím tě, já vás tady poslouchám celou dobu, já koukám jako blázen. Vždyť je to tak jednoduché přeci. No. Podívejte se, nějaký vaše jde s nějakým pánem brusli. No. Ano. No a ten pán upadne na toho Vaška. No. Prostě pán upadne na měkkého Vaška. A ten Vašek, který je pod tím pánem, ten upad na tvrdej led. Proč to vysvětluješ tak dlouho? Vždyť je to jednoduchý, prosím tě. To je přísloví z doby, kdy byli ještě páni. Rozumíš? To je varování nás, chudáků, aby jsme nekamarádili s pánama. Byl bohatý pán a ten měl chudáka Vaška, kamaráda. Šli spolu brusli, šli na rybník. Rybník zamrzlej, obuli si brusle, pán se rozjel, upadnul, ale pán nepadnul na led. Pán padnul na toho měkkýho Vaška, na toho chudáka měkkýho Vaška. Ano, je teda, ty jsi to řekl, Pepo, tak krásně, že až slzím. No. A víš, že tomu taky rozumím. No. Výborně, Pepo. No. Tam na ty nápady chodí. No. Počkejte. Ty jsi řekl úplně to samý, co jsem říkal. Hele, na Vaška upad. Co jsem říkal já? Ty jsi to ode mě okopíroval. Kde tady vedoucí? No, jsi vedoucí, ale to ještě neznamená, že za prvé jsem vedoucí a za druhé si teď názorně předvedeme toto přísloví v praxi. Prosím. Už zase. Princezna se zase směje, to by se to líbí ovšem. Strašně, vaše veličenstvo. To je neuvěřitelný, slyšíš to? Úplně duní zámkem. Všem tobě se to líbí, pochopitelně. Vaše veličenstvo, princezna Květ už se takhle směje nepřetržitě celý rok. No. Já už jsem rok nespal, já už mám žouleční nervózu. To je smích. Co pak jsme nevypsali odměnu? Odměnu půl království a ruku princezny tomu, kdo ji rozesmutní. Vypsali. Udělal to puto, prosím tě. Vypsali. No vypsali, jak to je, se nikdo nepřihlásil. Nepřihlásil, protože se asi každý představil, že by se mu princezna takhle mohla snát doma, aby jako bylo veselo, takhle. Jestli ti můžu poradit tohle slovo, přede mnou neříkej veselo, tady je veselo až příliš. Ovšem tobě se to líbí, že? Strašně, vaše veličenstvo. Seš můj rádce, odpovídej celou větou. Vaše královské veličenstvo, králi Jane Bořivoji Zbyňku Bivoji třetí, čtvrtý kníže z Irliáhydy. Dobrý, stejně to pleteš, stejně to přehazuješ, prosím, že jsme tady sami. Můžeš neoficiálně. Neoficiálně? Ano. Můžu? Tak se podívej, ty starý mrťafo. Moment. Tak to zas ne. Jsem přece jenom tvůj panovník, jsem tvůj král. Hezky dolů. Když ale mně se strašně líbí, jak se princezna směje. No tak teď zas nevím nic, strašně směje. To znamená strašně, se ti to líbí, strašně hezký je to, anebo strašně tak, že z toho jde děs. No. Vaše královské veličenstvo, já nemohu posoudit princezně smích. Já nedoslýchám. Ale, a od kdy? Cože? Mazanej, ale.
Ano, mazanej, protože kdo jiný by mohl tuhletu funkci dělat. Slyšíš, slyšíš, teď jsem viděl, že slyšíš. Cože? Ne, ani hluchota mi nemůže zabránit v tom, abych neslyšel, když mluví můj král. Správně, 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 ale mezi námi. Slyšíš, víš? Slyšíš dobře. Dořeknu. Dořeknu. Ale je návštěva. Dopad to jde? To se neumíš představit, když přijdeš ke králi. Jsem prostáček Pavel a neznám dvorské způsoby. Přicházím rozesmutnět princeznu Květu. Kdo se to tady tak strašně směje? O tom až potom. Pojď sem ke mně. Takže první, který přichází rozesmutnět princeznu. Ano, jsem já první. Chci rozesmutnět, protože jsem chudý. A až ji rozesmutním princeznu Květu, tak dostanu nejen její ruku, ale také půl království a budu se mít dobře. A až vy odejdete na odpočinek, tak já budu spravedlivým králem a lid se mnou bude mít dobře. Jak to chceš udělat, prostáčku, Pavle? No normálně, já otevřu královské sýpky a zakážu robotu. Vaše maličenstvo, budu chce rozveselit a ne rozesmutnět. Ty chceš rozveselit, ne rozesmutnět. Ne, ti rozesmutnět. Tady se někdo smá. Já, Černíško, já. No, podívej. Žába. Princezna se směje, můžeš se dát do díla, prostáčku. Tak dobře, pane králi, já se dám do díla. Pojďte, princezničko, pojďte. Tak, prosím, tak. Co, pánek, tak? Princezna už se nesměje, princezna pláče, já jsem to dokázal, pláče. Ale co vyskakuješ, prosím tě, já jsem to dokázal. Princezna se nesměje, ale pláče, naříká, ječí. Ano, ječí. Ty tady věku tě horší, než ten smích předtím. Já se budu vášit, seč. Ale kde se mu to pět, co teď budeme dělat? Vyhlásíme novou soutěž. Princeznu a půl království dostane ten, kdo jich zase rozveselí. Ale co já? Ale co ty? Ano. Nahradíš princezně celou škodu. Zaplatíš šaty, zaplatíš kadeřníka a princeznu pošleme k moři, aby se z toho šoku tak do půl roku dala dohromady. Ale z čeho? Vždyť já jsem jen obyčejný chalupník. Ano, takže máš chalupu? Mám. No tak tu chalupu prodáš a penízky nám přineseš. Pána na ledě umí balet. Co mají pusté na kličku? Nechoď vašku spány na ledě. Nechoď se k tobě zále. Pána na ledě.
ledě umí balet. Když máš pravdou kasičku, nechoď vašku spánek. Nejlepší je mít pán na ledě umí balet. Co mají brusle, nechoď vašku spánek. Nejlepší se k tobě pán na ledě umí balet. Když máš prázdnou, nechoď vašku spánek. Nejlepší je mít pán na ledě umí balet. Kamarády, nechoď vašku spánek. Co mají pán na ledě umí balet. Kasičku, nechoď vašku. Bude to tak lepší. A bez dlouhých řečí. Tak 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 co? Tak čau! Mám u tátu slíce tetu, pozvěte do kabaretu, až se za čas jako dneska srazíme. Zaváváme z obrazovky do křesel a na pohovky předem. Už se na to dneska těšíme. Tak čau! A příště zase všichni sejdeme se jako obvykle. Já přijdu s Kytkou, tu máš čichni. A Kytka bude vonět nezvykle. Mě poznáte, neboť jediný budu mít v kapse noviny. Já na hlavě budu mít čepici, kravatu a v ruce krabici. Tak čau! A příště zase všichni sejdeme se jako obvykle.